Můj oblíbený Řevničov začal poněkud žárlit na cukrák, protože se z něj letos stala má nejnavštěvovanější startovačka. Takže i když má být letové okno jen asi 2 hodiny dopoledne, tak vyrážím, pak to má zesílit. Navíc se to má stáčet víc na západ. První let startuji se spodkem kokonu na ruby. To se mi ještě nestalo. Prkínko není vevnitř, ale venku. Přistám do svahu pod startem a dávám prkínko správně. Příště by to asi šlo udělat rukou i za letu. Při druhém letu si nejprve na váriu kalibruji výšku vzhledem ke startu. To obzvlášť na Řevničově hodně používám. Potom se letí fajn, ale v Geiblu Řevničov pořád dělá uraženou. Když ho přelétám z výšky skoro 100 metrů nad startem, tak nedoletím, musím se vracet a dostanu se dokonce až pod úroveň startu. Na druhý pokus už trochu natočím a přeskakuji s rezervou. Západní část hranky je ale víc omývaná větrem, takže nedoletím ani k serpentinám a musím se vracet. Při přeskoku Geiblu zpátky letím 65 km/h, což naznačuje, že to zesílilo asi trochu dřív. Díky, asi už je to dost silný a ze západu, já už asi prostě se na to vykašlu. Proti větru to skoro neletí a když letím po větru, jak letím 60, tak to není úplně ono. Před startem pěkně vytočím a podívám se kus nad pole, ale nakonec pokorně přistávám dole pod startem. Je krásně, domů se mi ještě nechce, tak na startu groundím. Během toho to ale zeslabuje a dokonce se vítr i trochu srovnává, tak nevydržím a jdu do toho znovu. Tentokrát se letí parádně. Zatímco při předchozím letu jsem proti větru bez spíru skoro stál, teď letím občas i 20 km/h. Navíc se dá často přitočit, chvíli letím se 3 káňaty. Až na samý konec mě ale Řevničov tentokrát nepustí. Budu si ho muset asi udobřit trochu víc. Před poslední pasekou klesnu z 300 metrů nad startem na 40 a radši to otáčím. Po návratu protahuji za start, čím ztratím akorát výšky a přistávám tentokrát nahoře. Pak si říkám, že jsou ideální podmínky na trénink Cobra Launche, který jsem nikdy nedělal a daří se mi to hned na poprvé, pak ještě několikrát. Křídlo si dám rovnoběžně s větrem a povytáhnu za ucho za šňůru A3. Pak stačí brzdou mírně korigovat, aby se nesklopilo dopředu a zůstalo kolmo k zemi a po chvíli samo vyjede.